Zdravím vás, dámy a pánové, vítám vás u další části na hru Far Cry 4. Minule jsme skončili tady ve vězení a... Jo, jsme... V tom vězení furt. Tak, máme se teda odsud dostat, ale... Nevím nějak jak moc na to, takže musíme se nějak dostat přes to, ale se mě teď ten dost ostřený pohled. A z toho, že jsem nějak motá šiška. OK. Durgeské vězení. OK, nic moc, ale počkej, tak to už máme ode. To je normálně jako vězni umývají odemčí, no. A bla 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 bla, jestli chcete přečtěte si, měj si čas na to si to stopnout. What the fuck? Nějaký démon. Tady nějaký démon. Postavte si hák. Hák, OK, postavíme si hák. No, tak tohle Ježišmarja. To jsou magoře. Já vím, že jsem vyrobit hák, ale... Jako z čeho tady? Můžete mi vysvětlit, z čeho? To jsou jenom halušky, ty vole. Jak to, že mě může zabít? Řekněte mi, jak to, že mě může zabít, když to jsou halušky? To je teda hodně divný halu. Z tebe vymrdám duši, svině. People who carved this city into the rock were strong. Followers of Kalanag. Okay, no, hák si nemám z čeho postavit. Tady mám dělat. To je nějaký zabiják. Jde pryč.
What? Jako what? Ježiši Maria. Vědět, co tady mám dělat. Bych možná už něco udělal. Já prostě nevím, co tady mám dělat. Jestli mám jít tam, tam, nebo kam. Do prdele. Teď jsem se lekl, ty vole. To je hrozný tohle. To je fakt halus. A? Tady to vypadá nějak na dýně. Hej, týpek má něco v sobě. OK, OK. Máme nahák, máme nahák. OK. Já se omlouvám, že teď nemluvím, ale já fakt nevím, co tady teď mám docela dělat a snažím se soustředit se do té hry. OK. Jsme tady. Tady je další tady ten sráč. Tak. Tada tada. To je nic. Ty nic nemám. I nechce. Oni píchli nějaký herák, tyhle. Že nebo nějaký... Jsou nějaký nadrcený houby, tohle není normální. Jsi tam řve. Něco bude tady, já to cítím. Že jo, že jo. Šš, nějaká modlící debilovina. No, ale už jo, no. Tak co to... Tohle je hrozná sračka. Já... Jo, aha, tady. Oh shit. Já jsem si něco tak trochu říkal, že mě tak trochu slyšel. Jej, co to?
Tak on je mega rychlej. Utéď do píči. Ha, on se nemůže. Jo. Tak teď jsem nervama úplně v hajzlu. Tohle je z nejhorší mise, kterou jsem zatím dělal. Tady v té píčovině. Aha. Teď kudy má? Jo. Bože, čtěte si to, jestli chcete, tady ten jak spadl. Oh shit. Na, vyskoč to. OK, musí se co nejdřív dostat dolů. Já už tady nechci být ani chvilku. Teď jenom pro info. Kam? Já jsem. Co tam lítá ta černá píčovina? Jenom ať odsaď co nejdřív vypadnem a... Snad už teda jako tohle je ta mise hlavní, od který dostaneme ten klíč k tomu severu, protože by jsem byl docela zklamaný, kdyby ne. Že už se tam snažíme dostat docela dlouho. A jako ten Willis mě docela nas. Ježiši! Ne. Jo, přežil jsem. No ty vole, to je. To je sci-fi. To je hrozný sci-fi. Ježiši. Chudák umrzl. Jo, to je makaj. A jo, já ani nemám žádnou zbraň. Tak, kurvo, to je tady ten velký. Díky za nože. Zbraň mi nebyla, asi na co. To už chci moc. Kurva. Tu prdele. Tam jsou lidi. To je týpek s... Aha, to není plamenomet, to je doslova kulomet. O, tady jde další. Já myslím, že je čas rychle utéct. Jenom já vemu takovýho roha, že na to nemá seru. Aha. Tak na to asi nemůžu srát. Tohle vypadá docela nebezpečně. Sakra.
Teď kde se nám to uložilo? Lol. Ha. Jsme skoro dole. Když se dostaneme na tu věž, tak z té věže se úplně libově dostaneme dolů. Tam až úplně dolů, ano. Jo, dobrý, dobrý. OK, OK. Fuh, tohle mi tak trochu nevyšlo. Jsem ho tam musel prostě odprásknout. Bylo nezbytný. Oh, tak, ten dostal dobrou headu. Chlapec. Ty vole, co mám? Ne, ne, ne. Ty vole. A oni se sem vlastně nemají jak dostat, co? Protože tady nemají schody. Nebudeme se jim smát. Jsou to jenom malí retardovaní děti. Oh. Ty můžeš si vzít bazuku. A jo, já si nemůžu brát. Jo, můžu, dobrý, dobrý, dobrý. Můžu mít víc zbraní, já už jsem si jakože říkal, že bych třeba nemohl mít víc zbraní. Poberem to všechno. Jo, si vemu místo bazuky, nebo no, pro všechny případy si tu bazuku radši takhle vemu. Tak, dobro. Oh. Ty vole, píchnu si tu injekci a má běžím do řiti. Ah. Tebě. No máme trošku písit tohle sněžnou bouři. Dobrý, hlavně, že jsme zdrhli. Uf, musím z toho napít. Sněžný muž. Je ty. To byl Yeti. Hej, cože, my jsme se dostali už na ten sever? Řekněte mi, že jo? Congratulations, you're officially the luckiest man I know. I searched for you for a week in enemy territory. Good thing we found you before you froze to death. Where's the ball? Probably doing what he does best. Sitting in a dark room praying to dead gods for your safe return. I've been watching you for 3 days, but you're awake now and you seem okay. I have to go. There's still a war going on. Sabal was right about one thing.
Golden Path needs you. And I'm happy to have you with me. Wow. Aha, mě mám tak trochu tej buglou zbraň. Tak dobrý. Aha, sami to už se to nějak rýsuje pěkně. Se bála o náš holý život. Sledovala nás celé 3 dny. Wow. No. Jdeme se kouknout, co je nového. Kde jsme? Přesně. OK, v jejich hauzu. Ježiš. A ne, my furt nejsme na tom debilním severu. Ah, kurva. Já už se tam hrozně chci dostat a... Je to v prdeli. Ještě tam nejsme. O, pokrok. Tyjo, my už máme 23 misí kampaně, letí nám to hodně rychle. A... Pak máme úkol pro Amitu. Takže příštím díle půjdem za Amitou. Já už to teď asi za chvíli zapíchnu. Ty vole. Ale ještě předtím, než to zapíchnu, tak se podíváme ještě tady na dovednosti. Koukneme, co máme v dovednostech. Ty 4, 1. Jo. Aha. Tak to nic. Jo, tohle si můžeme udělat. A to asi tak všechno. Koupneme se do našeho nákupního automatu, který je nahoře. Bo tady. Je to ne ten nakupovací sráč. Tak ten tady asi není. Nebuď venku, nebo tady není vůbec. Tak se koukneme ven. Počkej, tady je to nějaký divný. Já tam máme Yongi a Reggie, jo? Aha. Jo, to jako můžeme od něj koupit. Jo, my to tu můžeme takhle vylepšovat. Jo, že my si sem koupíme třeba tu gyrokoptéru, svatyni. Jo, fontána. What? Tak to stojí za velký hovno teda. Co to je? No tak za 25 táců. Jo, obchodní stanice, to chceme my. No jasný. No ty vole. OK, bracho. Díky. Tak teď si můžeme něco koupit. To je vlastně jakoby náš house, ne tohle. No nejspíš. Tak, super. O, nová sniperka, co se nám odemkla. Doplnit munici, jistě. Prodat. Levná GPS. Všechno střelíme. Ne, listy ne. Taky ne. Tle. Tak. Ježiš, já jsem úplně retardovaný. Chtěl jsem se kouknout. Co to je? Jo, to je tato velká. OK. No, nevypadá špatně, ale já na sniperky moc ne. A nic víc nemáme. Jak bych chtěl docát tuhle. Tu bych chtěl hodně. Dvouhlavňovku, je to ne dvouhlavňovka? No, asi jo. A ty vole, tenhle kulo.
Ho, tak to jo. Potom máme nějakou velkou bazuku, famase, empici. No tohle by taky nemusela být špatná, to je víc kobojská. Pěkná, pěkná. No tady u těch bych chtěl tohle, tuhle sračku. Aspoň bych se na tu zbraň chtěl podívat, když ji nemám odemčenou. Hodíme si tohle, místo té sniperky. Chci tu svoji zbraň prostě naspět a... Klidně si tady můžeme teď jít trošku vylepšit ten náš house, protože přece jenom peněz máme fakt mraky a... Nemáme ani nějak co s něma. Jasně za nějaký zbraně, ale těch mám plno. Vylepšení exteriéru, jasný, klidně. Domácí kutil. No, to už je takový hezčí, ale takový židácký hvězdy tam. Nic moc. Ještě jednou dáme vylepšení exteriéru. Jo, to je vevnitř. Cože? To jako really? To mě stalo 100 táců, jenom skurvený uklizení. Vnitřní osvětlení, jasný, šup, mrdni to tam. A stejně s těma penězma nemáme co dělat, tam máme jich plno, tak. To je všechno. Aha, ty jsi dobrý podělávatel, kámo. Jasný, kup to sem. Stromy zmizí. Jo, máme i tu malý letadílko. Kolik máme ještě many? Ještě něco koupíme. Zahradu. Nepotřebuju. Stromová výzdoba. A tak, proč ne? Tak to je poslední, co kupuju. Aha. Takže nám udělal jenom z toho obyčejného stromu bez listí listnatý strom, jo. O, dobrý. Tady máme naši gyrokoptéru. Super. Když já si moc nevyužijem, ale to je fuk. Máme strom spravený, nebo žádný. No tak. Je to tu prostornější a hezčí, no. To je pravda. A to osvětlení, nebo co to bylo. Nic moc teda. Tak, no, tak nic. Tak jdeme ven, jdeme pryč odsaď, tady je to hnusný. Takže jo, já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte toho podpořit lajkem. Pokud se vám líbí videa z Far Cry celkově, podpořte je odběrem, nebo jako mě, podpořte odběrem. Vpravo nahoře máte playlist, vlevo nahoře odběr a těšte se na... Nevím už kolikátej díl potom z Far Cry 4, takže se zatím mějte a čau.